OK, takže ahoj, já jsem Ondra, další video a dneska to je druhé video z nové série a to nějaký ty PC věci. Já prostě ještě nevím, jak to pojmenuju a to je jedno. Je to prostě série, ve které budu ukazovat nějaký ty YouTube glitche, potom prostě nějaký glitche prostě na Google a tak dále. A dneska se podíváme na to, jak mít třeba 1 000 000 odběratelů během 1 minuty a to lehce, zdarma a skoro bez práce. Tak jdeme na to. Prvně musíte jít na váš kanál. Já jsem si teda našel můj druhý kanál a to Agar Center. A jak to teda uděláme? Stačí, abychom kamkoliv klikli pravým tlačítkem u myši a dali revize prvků. Dále potom tady vlevo nahoře máme takovou věc, kterou mášneme levým. A potom najdeme tyhle suby, taky mášneme. A tady potom vidíme tady ty různé texty. Tady klikneme sem a tady vidíme tolik subů. Teď si třeba dáme 10 milionů. Dáme takhle enter a už tady vidíme 10 milionů, ale furt tu nahoře vidíme to číslo. A proto dám tady ještě u toho tooltip text a to mášeme zase dvakrát levým a dáme tady zase takhle místo toho čísla 10 milionů. Vůbec najdeme a vidíte to? Funguje to. Potom už tady to zavřeme a ukážeme někomu, že máme tolik subů. Samozřejmě, když dáme F5, to dělat nebudu, tak se nám to vrátí zpátky. Ale myslím si, že je to výborný na vyprinkování. A já vám ještě ukážu takových pár zajímavých věcí, co si tady na YouTube udělat. OK, já jsem tím tak trochu pohrál. Tady vidíte, že mám napsané takhle Ondrie Kid, pak tady takhle tady ty suby, pak to vám, když na to najdete, tak mám 100 000 kidů, teda 10 milionů kidů, a mám se mé znalost čísel je velice špatná. Pak to takhle tady kidi, odhlásit se od kida, pak to všechno doma funguje, jde s tím vás spoustu mých věcí. A když u tohle videa bude alespoň 50 lajků, nebo i míň, ale prostě uvidím vaši snahu, tak vám ukážu takový jakoby timelapse, jak předělávám stránku Google pomocí tady tohohle. Pak to třeba můžu navázat i na ně odkazy, fakt to bude úplně super, takže když to prostě bude pár lajků, tak to prostě ukážu, by to úplně super. Samozřejmě dejte už ten like, nebo odběr, nebo komentář a u dalšího videa zase ahoj.